Rozdělil bych to utkání na dva poločasy. Myslím si, že v tým prvním poločase nás hodně rozhodila ta penalta, kde jsme brzo inkasovali, dlouho se tam nehrálo, vyhodilo nás to úplně z rytmu, ale ani ten vstup do utkání nebyl z naší strany dobrý a dá se říct, že celý poločas z naší strany byl velice špatný. Do toho poločasu jsme měli vstupit úplně jinak, nějaké věci jsme si chystali ve čtvrtek na tréninku, bohužel to jsme neplnili, byli jsme pomalí, nedostupovali jsme hráče. V druhém poločase jsme udělali trošku přeskupení, začali jsme být agresivní, dostupovali jsme hráče, získávali jsme spolu spoustu míčů v té středové linii a dostávali jsme se tam vlastně po bokách, do vápna Liberce. Podařilo se nám tam proměnit jenom vlastně tu standardní situaci teky a s kým, ale myslím si, že jsme tam mohli daleko víc těch věcí, ať je to Jovovič, nebo tam byl Alague, lepší vyřešit a ten druhý poločas na naší straně, myslím si, že už byl dobrý. To, co jsme si řekli, to jsme hráli, byli jsme agresivní, ale bohužel už to nestačilo. Dobrý den, gratuluju, jestli se to tak dá říct, po tom průběhu utkání. Byla o poločase v kabině bouřka, protože to vypadalo, že do druhého poločasu byla to úplně ambulance. Bouřka byla, ale víte, bouřka. Vadí mi jedna věc, my něco si nachystáme na tréninku a hráči samozřejmě pochopíme to derby, 7. minuta penalta, rozhodí vás to, dostanete se pod tlak, víme, že ty tlaky na nás teďka jsou velký, 8 zápasů jsme nevyhráli, ale není možné, aby jsme tak odevzdali ten první poločas, to přiznám, naší strany bylo špatný a najednou, jak kdyby se jim v těch hlavách rozsvítilo a hrajeme úplně jiný fotbal. Takže nevím, jestli bouřkou to bylo, nebo tím, že to s nich spadlo a vlastně už se neměli čeho bát, ale takhle bychom si to představili, nebo takhle jsme chtěli do toho zápasu vstoupit. V první poločase to vypadalo možná, že jako největší rozdíl je ve středové linii, aspoň tak jsme to viděli z tribuny možná, že ta Liberecká tu Jablonskou předčila. Byl to i důvod, proč se třeba z kraje druhého poločasu stáhnout Tomáš Jičmán? Ne, Tomáše jsem nestáhl kvůli výkonu, ale už si říkal, střídání už byl vyčerpaný, takže to byla jedna věc, ale máte pravdu, tam to, co jsem říkal, prostě tam si odskočili středoví hráči do středové linie a vlastně naši stopeři zůstali stát a potom nás tam vlastně v té středové linii přečíslovali, takže tam jsme měli největší problém a hlavně, že hlavně oba dva stopery by hráli bez hráče, takže on vždycky jeden útočník odskočil, náš stoper zůstal stát a bohužel potom nás tam přečistovali. To byl ten největší problém v tom prvním poločasu. Já jsem potom říkal i Teky Jaským a Hortarovi, vy s ním musíte vystoupit, jo, a dorazit ho. Pak už to bylo jiný, pak už to vlastně byl vlastně jiný Jablonec, to, co jsme chtěli hrát, ale tam byl spíš, jak jsem říkal, v té agresivitě dostupování a v těchto situacích, že jsme, nevím, jestli to bylo tou penaltou, nebo jestli jsme se potom báli, ale bylo to o té hře naší. No tak myslím si v domácím prostředí, ale já si myslím, že my jsme zápasy, jak je to v Teplicích, v Pardubicích, v Karviné jsme dostali 85. minutě góly. Nemyslím si, že my jsme v těch zápasech mohli taky se, nebo sahali jsme po vítězství. Bohužel nám to nevyšlo, to nechci se znovu tady opakovat, ale to s vámi bylo těžké, ale je pravda, z 8 zápasů musíme nějaký zápas vyhrát, ale tam jsme odehráli špatný zápasy a chybilo nám tomu prostě ten kruček k tomu vítězství. Nevadí, tak je ještě jedině bez gólu možná nejlepší hráč utkání. Cítíte, že v konci roste silná stoperská dvojice? Já to tak cítím, ale když jsem si třeba přečetl v novinách, že Teky Jasky je omylem našeho přestupu, tak jsem se strašně divil, protože nemyslím si, že by to byl špatný hráč, já ho znám dlouho. Někde na iDNESu nebo na eSportu tam byly přestupy a tam jsem dokonce četl, že to omyl Jablonce a já spíš souhlasím s vámi a myslím si, že my dozadu jsme dobří. Jo. Oba dva jsou siloví, hlavička a Teky Jasky má ještě lepší rozehrávku, umí s tím míčem vyjet. Samozřejmě někdy udělal taky chyby, ze Spartou mu ten zápas nevyšel, ale myslím si, že u nás ta stoperská dvojice je na vysoké úrovni a jak jsem říkal už dříve, my z té obrané fáze těžíme, bohužel nás trápí ofenziva. Já navážu na kolegu, právě stoperská dvojice říkáte, že má svoji sílu, ale dneska to možná vypadalo, že slabší jsou i kraje obrany, ať už to byl Polidar nebo Čantu Rišovi. Přece
řekl bych, že oba to táhne víc směrem dopředu, tak neuvažoval jste nad tím, že postavíte hráče, kteří jsou více jako defenzivní založení? Máte pravdu v jedné věci, samozřejmě s pravým obráncem máme trošku problém, to přiznávám, protože střídáme tam hráče, až tam dvakrát tam nastoupil Slávik, jedno tam nastoupil Čanturašvili v domácím prostředí, vlastně defenzivní hráč Štěpánek, takže tam nás ta bota trošku tlačí, to je pravda. Dneska jsme se tam rozhodli pro Čanturašviliho, ale měli jsme v závorce nachystaný, že vlastně Černiak odehrál vynikající zápas na Islandě a měli jsme ho připraveného na pravýho beka. Bohužel se nám ale v 15. minutě zranila zrovna v té době, kdy jsme ho chtěli stáhnout na pravýho obránce, protože myslím si, že tam odehrál výborné utkání, taky je trošku více ofenzivnější, ale je pravda, že na pravé straně nás tam ta bota tlačí, to máte pravdu. No, moc dobře to nevypadá, vypadá to na svalové zranění, uvidíme, na jak dlouho to bude a teď musíme počkat, ale jedná se o svalové zranění, takže každý svalové zranění asi tak na krátko to nebude. No. Jinko, když mě trenér se zeptal, jak jste viděl ten zákrok Chaluše na Rána Černáka ve 20. minutě? Já myslím jednoznačně. Víc k tomu tady nechci říct. Nevím, není se o čem bavit tady. Ten hráč měl jít ven. Pleštil má také svalové zranění. Samozřejmě už se dostává do tréninku. To jeho svalové zranění bylo trošku větší. Ta trhlinka tam byla větší, ale pomalinku se dostává do zatížení. Uvidíme, jestli to stihne Hradec nebo ne. Ale bohužel taky nám z toho on vypadl. Teď vypadal dobře, takže tam jsme taky řešili. Tam byl problém s Jovovičem, který se nám vrátil trošku nakupnutý z reprezentačního srazu, taky ze svalovým zraněním, takže tam jsme nechtěli riskovat do začátku. Takže tak jsme vlastně vysadili, nebo tak to vyšlo na tu zestavu naši. Já bych se ještě zeptal na ten penaltový zákrok, koučem to řešilo ani ne na tu penaltu jako takovou, ale potom strašně dlouho trvalo, než se VAR domluvil se sudím Berkou. Opravdu 4-5 minut, byla tam i ta šarvátka kolem pokutového puntíku, tak co si o tom myslíte, o té délce vůbec rozhodování, jestli ano nebo ne? Co si o tom myslím? Samozřejmě, jak jsem to říkal, nás to vyhodilo totálně ze hry, protože byla z toho penalta, dlouho se nehrálo, pak tam bylo požduchování, nastoupíte do derby, jo, víte, jak to je vyhrát vyjecovaný, dlouho se nehraje, čekáte, tak buď ta ruka je, nebo není. Jo, tak já myslím, že tam počítá, stačíme jednu minutu, dvě, aby jsme viděli. Potom tam dáte gol, rozhodčí vám nepiskne, nebo neupozorní, že píská pišťálkou. Normálně jsme rozehrali tak, jak v průběhu hry, nikdy nečekáme na rozhodčího, rychle postavíme, že hrajeme. Tak jsme to udělali my, ona neuzná gol. Proč? Důvod? Kdyby ukázal na pišťálku, ano, rozumím, čekejme, porušili jsme. Ale nikdo nám neukazoval, nebo pan rozhodčí neupozoroval, že bude pískat. Tak samozřejmě chcete i v průběhu hry, nabádám hráče, hrajte rychle, tempo fotbal, rychle to dejte do hry, tak aby soupeř nestíhal. Ano, postavili jsme, rozehrali jsme. Nebyla nám uznána branka, nevím proč. No, je to už druhá taková situace, kterou popisujete, když spočítáme tu ten chaluš zákrok, cítíte jakousi křivdu? Ne, křivdu necítím, nevím, tak to vyhodnotili, já nevím, jestli je to správně nebo ne, nerozumím tady jejich pravidlům, nebo jestli měl ukázat pišťálku, nebo neměl ukázat pišťálku, nebo jestli má čekat hráč, ale proč by čekal, když přece ve hře nikdy nečekáte, postavíte míč, když si ještě hráči chodí před míč, tak abyste nemohli rozehrát, tak ho postavím, hrají. Tak jsme to udělali. Nějaký letos na trenér, Martine? Jestli můžu ještě, pane, zmínil jste tu sérii 8 zápasů bez vítězství. Jestli si vybavujete v paměti ze své hráčské kariéry nebo trenérský takovýhle start do sezony, kdyby bylo 8 zápasů bez vítězství, a třeba jak je to nepříjemný, protože už se žili fanoušci, tady už jako vyhrajeme. Ano, je to nepříjemný, to s váma souhlasím, hlavně je to nepříjemný pro hráče, protože máte pravdu, každý se ptá, už konečně máte derby, měli byste vyhrát, měli byste to zvládnout. Samozřejmě my s tím pracujeme a já myslím, že se nám to i projevilo v té první poločase.
No, nezvládli jsme to možná psychicky. A hlavně ta penalta, ta nás úplně dorazila, protože prohrává v derby 1-0 v 7. minutě. Ty to na vás leží, byste měli vyhrát, nebo už 7 zápasů jste nevyhráli. Zaplať pambu, aspoň to mužstvo se z toho probralo v druhém poločase a doufám, že aspoň z toho se poučíme a budeme hrát. Takže já ty kluky chápu, je to těžká, i když bereme těžké rozlosování, máme 3. zápas doma po Spartě Slávy, ale na to se nemůžeme vymlouvat. To, jak jsem řekl, my jsme měli jiný zápasy zvládnout, ať je to v Pardubicích, ať je to v Teplicích, tam jsme to měli jasně vyhrát. A i dneska ten bod tady beru spíš z jiné stránky, ale ty zápasy se měly vyhrát buď v Pardubicích, nebo v Teplicích, nebo ještě jsme hráli v Budějovicích to samo. V Karvině dostaneme v 86. minutě z nakoplýho míče gól. Takže to jsou jiný zápasy, kde my jsme ztratili body, ne tady dneska. A jestli jste zažil takovou sérii? No nezažil, no. Já bych pravdu řekl po tým, když jsem sem vlastně přišel, my jsme tu přípravu měli v pořádku, já jsem vlastně s tím už jsem byl velice spokojený, no, pak jsme se dozvěděli ten los a z toho jsem byl trošku taky zklamaný, nebo věděl jsem, že to bude těžké, ale že to bude až tak těžké, to jsem nečekal. Čekal jsem, že někde uspějeme, někde vyhráme, a aby se tomu z toho uklidnilo, aby do té hlavy dostali, že už máme za sebou vítězství, a ne aby jsme s tím chodili do 8. zápasu a každý nám to připomíná, jestli vyhráme už nebo ne. Takže ta psychická stránka je tam opravdu těžká, musíme s tím pracovat a já říkám, nám pomůže nějaký špatný zápas, vyhráme 1-0 a třeba se z toho dostaneme. A nemyslím si, že bychom hráli tak špatně, ty 4-3-4 zápasy jsme neodehráli špatně, ale bohužel jsme to nezvládli, to je pravda.